Dopravní fakulta ČVUT v Praze slavila 25. výročí od svého založení na půdě Betlémské kaple. Oslavit jubileum přišli profesoři, studenti i spolupracovníci fakulty. 25 let, to je poměrně krátká doba, řekněme, v historii lidstva, ale poměrně dlouhá doba v našich profesních životech. Součástí programu bylo také předávání medailí za obětavou a příkladnou činnost ve prospěch školy. Mezi oceněnými byli například architekt Michal Postránecký nebo primátorka Adriana Krnáčová. S dopravní fakultou s panem profesorem Svítkem jsme velice úzce spolupracovali právě na rozvíjení konceptu Smart Cities a v rámci toho prostě dopravní problematiky, takže já mu velice vděčím za to, že nám pomohl na začátku to rozjet. Do Betlémské kaple dorazil také znalec a milovník železniční dopravy Matyáš Novák. Ten v minulosti uvažoval o studiu na dopravní fakultě, nakonec se ale rozhodl, že se dá na dráhu profesionálního pianisty. A nadějný klavírista Matyáš Novák nebyl jediným hudebním překvapením večera. Na jevišti vystoupil také sám děkan dopravní fakulty Miroslav Svítek. On je normálně virtuóz, prostě já jsem naprosto okouzlená. Já jsem netušila, já jsem věděla, že hraje na harmoniku, ale že v této kvalitě, to jsem netušila. Spolu s vysokou školou jsem absolvoval státní konzervatoř v Praze a můj proděkan pro zahraničí hraje na violončelo, tak jsme založili duo Profesores. V závěru slavnostního večera pokřtila primátorka Adriana Krnáčová novou knihu Města budoucnosti. Ta se věnuje konceptu chytrých měst a popisuje i využití chytrých technologií v Praze. Natálie Forsterová, Televize Praha.